Ahoj přátelé a vítám vás v novém Vape Talku s Karotkou, ve kterém se společně podíváme na Geek Vape AQ Pod. Velká baterka, regulace výkonu, airflow, horní plnění a odolné tělo vyrobeného z broušeného kovu. Prostě stylovka a funkčovka, jak má vape. Pojďme na věc. Geek Vape AQ Kit. Tahle sadička je už na pohled opravdu velmi vymakaná, protože má 1000 mAh a k tomu všemu máme i tři režimy výkonu, horní plnění a nastavitelné airflow. Pojďme se podívat rovnou hezky pěkně dovnitř, já mám samozřejmě návody a tak dále a zde už je potom samotná sada. V balení zde nesmí chybět ani USB-C nabíjecí kabel. Máme zde také druhou kartrič s odporem 1,2 ohmu se doporučeným rozsahem výkonu 8 až 12 W, tedy kartrič, která je vhodná pro slabší kuřáky, s tím, že nabídne menší výkon a o něco méně výrazné podání chuti, jak bývá zpravidlem. A potom druhá kartrič je osazená přímo v podu a má odpor 0,7 ohmu. Můžeme si dole vlastně už sundat tu samolepku, která je tam kvůli přepravě a doporučený rozsah výkonu je 12 až 18 W, odpor 0,8 ohmu. Pojďme si kartridž rovnou naplnit a tím máme připravenou do provozu, takže nahoře vylomíme hezky náustek a za mě osobně doporučuji do obou kartridží ideální likvidy s poměrem 50 na 50. Tím pádem, když si budete míchat klasickou příchuť, tak použijeme bázi třeba Imperia, že jo, 50 pade na pade, nebo od Just Vapeu vlastně bázi MTL. Pokud si budete míchat Shaken Vape, tak od Imperky Dripperku, od Just Vapeu DL-kovou bázi. Vidíme, jak se nám tam rozeběhly bublinky, jak utekly ze samotné žhavící hlavy. Když půjdeme dále po těle, tak z boku máme zde vlastně regulaci airflow, takhle krásně. Je moc hezké, jak to tělo je vyrobeno vlastně z broušeného kovu a ta regulace airflow nám z toho tak jako pěkně vystupuje. Její ovládání je docela zlehká, asi bych to dokázal představit malinka to tuší. Pod regulací airflow se nám nachází vlastně indikační tlačítko, které nám svojí barvou indikuje dvě věci. Za prvé stav baterie během vapování a za druhé zvolený režim výkonu. Když se mění trojklikem, kdy samozřejmě zelený je 3,7 V, je nejvyšší, červený je 3,1 a modrý je něco uprostřed. Jo, je tedy na vás, jak si to sami naštylujete, za mě osobně opravdu cením. Šup tam z kartridží. Když půjdeme po těle, tak je tady žavící a ovládací tlačítko. Máme tady velice příjemnou, možná i opravdovou kůži. Přiznám se, že mám trošičku pochybnosti, ale vypadá to velmi dobře. A ve spodní části je gumou obepínaný konektor typu USB-C s větracím otvorem. Na zádech už potom nápis Geek Vape. Celá e-cigareta takhle háže moc hezké odlesky a musím se přiznat, že ten kovový design se mi opravdu hodně líbí. Tak to bychom měli. Pojďme zpátky do studia a pojďme si o tom pokecat. Slovo funkčovka berte jako nějaké náhlé pomatení mysli. Pojďme se podívat na samotný AQ Pod. Opět se to jmenuje AQ jakože Aegis Q Pod. A tady to zařízení patří do řady Aegis. S tím pádem měl nabídnout zvýšenou odolnost. Fakt je ale takový, že když se na to zařízení podíváme, tak se nic moc jako neliší od běžných podíků. Jediné, v čem je výjimečný, je vlastně to tělo, kde máme kombinaci broušeného kovu, která vypadá za mě osobně naprosto parádně. Vypadá to prostě jako syrovej hliník, nebo surovej hliník, který je ještě nespracovaný, samozřejmě předpokládám, že to bude klasická slitina zinku. K tomu všemu tady potom máme imitaci kůže, která působí velice příjemně a celé je to vyrobené do takového velice pevného monolitu, který nám narušuje ze spodu vlastně guma, která se nachází okolo konektoru typu USB-C. Tím krmíme integrovanou baterii s kapacitou 1000 mAh a díky slušné kapacitě a možnosti regulace výkonu se dostáváme na výdrž až nějakých 7 ml likvidu, což je za mě osobně velmi dobré. Samozřejmě hodně záleží na tom, kterou použijete tu kartridž a zároveň jaký si nastavíte výkon. Co se týče samotného výkonu, tak to se nastavuje tlačítkem, trojklikem a z mé strany jediná výtka k tomu samotnému tělu tohoto zařízení je to, že tu indikační ledku umístili vlastně z boku vedle regulace airflow. Já neříkám, že na ní není vidět. Ale zkrátka jednoduše říkám si, nešlo jí dát na nějaké lepší místo, třeba na tom těle samotném máme vlastně čtyři takové polootvory, takové prohlubně, které nám asi mají imitovat, jakože tam asi měl patřit šroubek, jen ho tam asi jakože nedali.
A říkám si, kdyby jedna z těch prohlubní byla ta letka, tak je to naprosto perfektní, protože by na to krásně byl přivapování a nebylo by to takhle nešikovně dané na boku. Dále potom, jak už jsem říkal, z boku máme regulaci airflow. Ta jde, přiznám se, trošičku více zleka, než bych si představoval. Na druhou stranu během toho používání, co jsem to testoval, tak se mi nestalo ani jednou, že bych to vyndal z kapsy a to šoupátko bylo přinastavené někam, kde býti nemá. Takže tím pádem asi jako v pohodě. Ale samozřejmě pokud se ten typ, co si rád jako hraje takhle s něčím v ruce, tak je velice pravděpodobné, že si to šoupátko pošoupnete, když jsme od toho šoupání. Jinak tlačítko trojklikem se mění výkon. Pojďme se na to schválně podívat. Tuhle tu chvíli mám ten výkon nejmenší. Nyní si ho dám na střední hodnotu. A na nejvyšší. Nejsem si úplně jistý, jestli vy přímo ten rozdíl vidíte, ale za mě osobně ten rozdíl je opravdu dost znát. A musím se přiznat, že nejvíce jsem si oblíbil kombinaci vlastně cartridge s 0.8, žavící hlavou nebo se spirálkou 0.8 a k tomu všemu ten výkon na nejmenší hodnotu. Protože 0.8 mi dává trošičku volnější potah, díky čemuž je ta chuť velice příjemně výrazná. K tomu všemu ten nejnižší výkon mi dává výkon cca nějakých 12 W, což by podle výrobce mělo té cartridge stačit. A fakt je takovej, že ani po týdnu používání vlastně dole není ani kapka. Já sice, no tam bude vidět úplný prd, ale zkrátka, než já to vyndám, přejedu potom prstem a ten prst je úplně suchej. Perfektní spolehlivost, super. Samozřejmě otázkou potom je, jak se to projeví při delším používání, kdy ty cartridge už budou více opotřebované, ale takhle musím říct, že to funguje opravdu velice dobře. Plus těch 12 W mě osobně naprosto bohatě stačí. Nahoře teda máme už dva typy cartridge, kde máme 0.8 a potom 1.2. Musím říct, že co mě naprosto geniálně baví je vylamovací plnění. Je úplně stejně jednoduché, jako u některých kaliburnů, prostě to vezmu, vylomím někam si to položím, naleju krásně velký plnící otvor, bum, tarata, navrata, frčím. K tomu plnění samotnému mám jednu drobnou výtku a to je to, že většina e-cigaret, které mají horní plnění, tak vlastně ten plnící otvor v sobě má takovou, řekněme, membránku, která je rozřezaná. A tím pádem, když tam vrazíte lahvičku, tak ta membrána se vlastně jakoby otevře. Potom ji vydáte, ona se zase stáhne zpátky. Jo, víte, co vám to připomíná, že jo? No, a každopádně, tady to takhle řešené není. Tady je vlastně gumička, kde vy, když tam vrazíte tu lahvičku, tak ta gumička je takhle a tou lahvičkou ji uhnete dolů. Tím pádem se může stát, když to naplníte opravdu plné a bude se to vracet, tak na té gumičce zůstane kapička likvidu, což jako v principu nevadí. A když potom to naplníte xkrát, tak se vám ten likvid začne akumulovat tady vlastně nahoře v tom náustku. Je to samozřejmě případ jenom v tom případě, nebo stane se jenom v tom případě, když to opravdu plníte až po okraj. Když to plníte tak jako řekněme na 98%, tak se to nestane, ale právě mě to zajalo během používání, tak to raději zmiňuji. Tak, jinak co samotné podání chuti. Geek Vape tady nejde úplně tou šíleně nabombenou cestou jako některá konkurence, to chuťové podání je trošičku vyrovnanější. Což je fajn, u některých případů to tedy nevytahuje vlastně zbytečně tu samotnou sladkost, což může v některých případech vadit. Co mě osobně trošičku mrzelo je to, že prokreslenost je tady oproti konkurenci o něco horší a z toho důvodu jsem si v tom třeba nevychutnal aktuálně moje velmi oblíbené něco tabákového od Adam's Vape. Zkrátka jednuše, chybilo mi tam trošičku více toho tabáčku, což některé konkurenční podíky umí. Tohle je opravdu velice povedené zařízení. Má super plnění, je krásně placatý, výborně se vyjde do kapsy, má velice pohledný design. Odolnost, nevím, spadlo mi to na zem a už tady mám vrip dole v tom kovu. Naštěstí to nesundalo úplně lak pod tím vripem, je to pořád vlastně stříbrné. Jo, ale dobrý, regulace výkonu, regulace airflow, super plnění, snadné používání, rychlé nabíjení přes USB-Cčko. Je to takřka dokonalý podík. Škoda té méně prokreslené chuti. Co na ní říkáte, hoďte mi to do komentářů, mějte se moc krásně a zase příště. Čau.